Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 23. Je nadepsána jednotky délky zapisování desetinými čísly. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. To je taková převodová tabulka jednotek délky. A já si myslím, že tuhle tabulku co nejdřív budeme potřebovat. Tak, podíváme se na první cvičení. Doplňte. 15 decimetrů rovná se, mám převést na metry. Tady je ještě něco napsáno. 1 decimetr je 10 krát menší než metr. Deseti na metru. Dělíme 10, 15 děleno 10. Tak tohle to si ještě ověřím tady na té tabulce. Tak jak to bylo? Decimetry jsme tady. A máme převádět na metry. Ano, metry, jdeme doprava, jsou větší jednotka, je jich méně, je jich deset, desetkrát méně, protože decimetr je desetina metru. Tak, takže dělíme desetí, to máme tady. No a co to znamená dělit deseti? Máme desetinou čárku tady, a když dělíme desetí, když dělíme, pohybujeme se doleva. Takže desetiná čárka se dostane sem. 15 decimetrů rovná se 1,5 desetin metrů. Tak, podíváme se vedle. 2,8 metrů zase zpátky na decimetry. Je to obráceně. Takže jsme tady a převádíme sem. 1 metr je desetkrát větší než decimetr. Násobíme deseti. Ano, decimetrů jsou to menší jednotky, je desetkrát více, takže násobíme deseti. To znamená, že když je desetiná čárka tady, když násobíme, pohybujeme se doprava o jedno desetiné místo. Rovná se 28 decimetrů. Tak, další řádek zkusíme společně. Já vám vždycky nechám místo, prostor na to, abyste to mohli vyřešit. 24 cm, kde pak to jsme? Jsme tady. Pozor, máme převádět až sem na metry. 1 cm je 100 krát menší než metr. Setina metru. Dělíme stem. 24 děleno tém. Desetkrát, 10 stokrát. Co bude s desetinou čárkou? Máme ji tady. Nebo tady. Doleva nebo doprava? Doleva. O kolik desetiných míst? Dělíme s tém, dvě, mají dvě nuly. O dvě. Jedna, dvě. Tady bych si dopsal nulu. 0,24 setin metrů. Tak a tady půjdeme zpátky. 0,32 setin metrů na centimetry, takže zase takhle na druhou stranu. Jeden metr je stokrát větší než centimetr. Násobíme stem. Máme desetinou čárku tady, kam budeme pohybovat, když násobíme? Doprava, o kolik desetinných míst? O dvě. Jedna, dvě. 0,32 metru rovná se 32 cm. Rozumíme? Ano. Tak, samozřejmě, že tady pod tím se skrývají další příklady, takže si přerušte video. No a za pomocí téhle nápovědy a klidně i tabulky to zkuste vyřešit. Takže přerušte to video. Máte bezvadný? Tak jdeme na to. Ještě spolu. 81 mm převádíme na metry. Milimetry na metry. 110, 100 tisíc. 1 mm je tisíckrát menší než metr. Tisíci na metru. Dělíme tisícem. 81 děleno tisícem. Takže jsme tady. Máme tady desetinou čárku. Pohybujeme, když dělíme doleva. 1, 2, takže tady si přiděláme nuly. 1, 2, 3 desetinná místa, tady jsou 3 nuly. 0,81 tisícin. Tak a tady máme metry na milimetry. Už to nebudu číst, vy jste si to přečetli. Takže tady se násobí tisíce, jedna druhá připisuju nulu a ještě za to 170 mm. 56 metrů na kilometry, pozor, metry na kilometry, tady už je to ukázáno, takže metry na kilometry 0,56 tisícin kilometrů a tady 0,76 km na metry, to je 730 metrů. Jo, jedna, druhá, třetí. Tak, jedno, druhé, třetí, desetinné místo. Podíváme se na řešení. Ano, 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 ano. Ano, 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 ano. Takže jsme si ukázali, jak fungují desetiná čísla při převodech No a tohle byly jednotky délky.